Thank you.
Dobrý jako na bobu. Thank you.
Spirit of the Mission. No, protože já to měl celý čtyři tam teď. Já mám dvě, takže já jsem to měl. Já jsem dal dvě. A já bych to všechno měl celý, jako z toho celou metru. Já jsem nebude mě prošel vůzku. No, a byla tam. Thank you.
Takže nelakujte, budeme prejít.